Pěkně vás vítám. Já vím, že vy, kteří sledujete Ostravskou kavárničku pravidelně nebo častěji, jste na tomto místě čekali Ondřeje Suchého a pana Vrchního, tedy herce Jana Mazáka. A zatím jsem tu já a nezvu vás do onoho příjemného prostředí, ve kterém se návštěvy umělců staršího data narození na rodném listě konají. Tak abych vám to vysvětlil. Nás, kteří kavárničku Dříve na rozích připravujeme, zajímalo a zajímá, jak se na nás díváte, doslova i obrazně. Co si o pořadu myslíte, jestli ho sledujete, co si myslíte o hercích, režisérech, spisovatelích, umělcích, které vám v kavárničkách představujeme. To je jeden důvod. A ten druhý je prostý. Chtěli bychom vám připomenout některé zajímavé okamžiky z bezmála 30 návštěv v kavárničce, které vás buď zaujaly, nebo se vám líbily, nebo vás nějak pobavily. A mezi ně, podle vašich dopisů soudě, patří bezesporu tyto. Symfonie létava dne, na podzimu dlaní chladné, pomaloučku doznívá. Slunce vychází jen plaše, proto se i srdce naše zimomřivě zachvívá. Vše, co z jara zbylo, už jen v duši zní, ticho pohltilo akord poslední. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, nebo aspoň jen o 300 dní, jistě dívky měly by mne radši, byl bych ještě chlapec parádní. Mládí přešlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřeklo. Mně už je to jasné, ale srdce žasné, jak to všechno uteklo. Teď však už to bude mnohem kratší, konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Mládí přišlo kolem, úzkou cestou polem, ani s Bohem neřeklo. Mně už je to jasné, ale srdce žasné, jak to všechno uteklo. Teď však už to bude mnohem kratší, konec hry a konec přeludů. Kdybych tak byl jenom o rok mladší, jak je vidět, tak už nebudu. Jak je vidět, tak už nebudu. Divadlo, film, rozhlas, televize. Nelitovala jste někdy toho, že jste si zvolila právě herecké povolání? Litovala. Jak vás to může napadnout? Podívejte, já jsem už jako holčička chtěla být herečkou. Takže vlastně mě se splnil můj sen, ale strašně lehce. Já jsem se nikdy o nic vlastně nenamáhala. To všecko přišlo, já ani nevím, úplně pohádkově. No potom ta cesta divadlem, ta už nebyla pohádková, ale částečně ta, vlastně oni jsou to pořád pohádky, když se to tak vezme. No, měla jsem hezký chvíle, měla jsem těžký chvíle, ale když říkáte, jestli jsem litovala, tak to byste se mohl zeptat, jestli lituju, že jsem se narodila.
To jste řekla moc hezky. Víte, my vždycky každého z našich hostů žádáme o to, aby nám zaspíval nějakou písničku. Je. Ne, prosím vás, zpívat nebudu. Ale jestli chcete, já jsem byla, ale to půjdeme moc daleko. Nevadí. Hodně daleko. No. Tak já jsem jako holčička strašně ráda chodila do školy. Já byla nenormální. No ale já jsem chodila do školy ještě za císaře pána. A já jako holčička jsem strašně ráda měla Čelakovského. A moc jsem ráda recitovala básničku od něj, která se jmenuje Pocestný. Jestli si já na ní vzpomenu, já bych vám ještě zarecitovala, ale nevím, jak to dopadne, ale je to tak roztomilá básnička, ta se hodí vždycky. Počkejte, já si na to vezmu brýle. Chce mě to dobře recitovala. A kytičky svém. Pocestný Ladislav Čelakovský. Je to chůze na tom světě, kam se noha šine. Kam se noha šine, sotva přejdeš jedny hory, už se najdou jiné. Je to chůze na tom světě, že by člověk utek. Ještě nepřežil si jeden, máš tu druhý smutek. Což pak, páni, ti na voze sedí pěkně v suše. Ale chudák, ten za nimi v dešti blátě kuše. Ech, co já dám na ty cesty, na svoty a psoty, jen když já mám zdravé nohy, k tomu dobré boty. Však na pány v krytém voze taky někdy trhne. Někdy se jim kolo zláme, někdy vůz se zvrhne. A krom toho, až té pouti přejedem a přejdem, teď v jedné hospodě nakonec, pán nepán, se sejdem. Moli zas dřímaj v oponě, můj sen však se dá na koně a do cvalu se svižně dává. Teď je tu prázdné hlediště, já ale myslím na příště a na to, že mě možná čeká sláva. Zatím se učím řemeslo, aby mě jednou vyneslo až tam, kde silná světla svítí. Tak tu čekám na šanci, mé dny jsou jako beránci, kteří pijí z melodií. Až do syta žízeň svou uhasí, do světel zářících stoupnu si. Já s ním, že stále, pak budu válet, hubičky saxofonu, loudit gejzír tónů. Já s ním, že každý ten krásný tón bude mít srdce jak vlídný zvon. Já s ním, že stále tu budu válet a ve finále chytnu saxofon. Thank you.
Já bych se vás rád zeptal, říká vám něco název Kavárnička dříve narozených? No, já to tak poslouchám jenom v televizi. Jsem tam, se na to dívám a jsou tam dobré programy celkem. Je, tak to asi ne. No, Kavárnička dříve narozených, nebyl jsem tam ještě, na nic mi neříká. Některé jsou pěkné. No, líbí se mě. A když se díváte na ty starší herce, je to pro vás jenom připomínka vašeho mládí, anebo vám to ještě dneska něco říká? No tak říká mi, že to byli herci. Že to byli opravdu herci, jako ze vším všudy. Jak. Myslíte, že ty staré filmy a staré veselohry byly lepší, než jsou ty dnešní? Tak lepší, spíš jiné než lepší. Takové, myslím, že ta myšlenka těch filmů byla taková jiná. Byly takové veselější, optimističtější. Dneska se snaží spíš nějaké problémy vysvětlovat. Myslím si, že některé mají nám co říct, no ale samozřejmě kýče. Jenom občas na pobaveních. Váš oblíbený herec? Pan Hrušinský. Já si myslím Buriano. Jan Werich bezkonkurenčně. Marván, Heger, ty starý, to všecko mám ráda. Vlasta Fabiánová. Například Buriano, nebo já nevím. Nevím už teďka. Miloš Kopecký. V lásce už jsem dávno musil odevzdat se osudu. Už nikdy víc milovat nebudu. Už nikdy víc milovat nebudu. Jenom jednou jsem to zkusil. Ještě dnes mám ostudu. Už nikdy víc milovat nebudu. Už nikdy víc milovat nebudu. Kdo to zná, pochopí, proč sám chodívám. A víc lásky píseň radši vůbec už nezpívám. Neumím jak mnozí jiní slíbit lásku bez studu. Už nikdy víc milovat nebudu. Už nikdy víc milovat nebudu. Zbytečná námaha málo pomáhá, nejlepší je přenechat to osudu. Pokud na mě záleží, už nikdy víc milovat nebudu. Nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. A mohl bych, já z hamby vlezu do sudu. Ono je to krásný, ale riskantní. Já radši už milovat nebudu. Ne, ne a nebudu, nebudu, nebudu. Nebudu, nebudu, no, asi nebudu. V lásce už jsem dávno musel odevzdat se osudu. Už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat asi nebudu. Jenom jednou jsem to totiž zkusil a ještě dnes mám ostudu. Už nikdy víc milovat nebudu, už
nikdy víc milovat nebudu. Koukejte, kdo to zná, tak dobře pochopí, proč sám chodívám. A víc lásky píseň radši vůbec už nespívám. Neumím, jak mnozí jiní, slíbit lásku bez studu. Už nikdy víc milovat nebudu, už nikdy víc milovat nebudu. Zbytečná náma málo pomáhá, nejlepší je přenechat to osudu. Pokud na mě záleží, už nikdy víc milovat nebudu. A nebudu, a nebudu, a nebudu. No, asi už nebudu. Vítám vás. Mohu vás pozvat ke stolu? Ano, ke stolu ano. Kloži ne, nebo milovat už nebudu. Takže. Jsem rád, že vás vidím, pane Kopecký. Já jsem rád, že mě vidíte taky. Protože to, že mě vidíte, je důkaz, že jsem. Ještě. Jaké pak ještě? No, jaké pak ještě? Jmenuje se to kavárnička dříve narozených, nebo nejmenuje? No tak vidíte, no. To je přesně to, co já nemám rád, pane Suchý. Víte, společnost, kterou pojí třeba to, že se narodili v jednom městě, nebo že jsou všichni mladí, nebo všichni staří, to není to správné pojítko. Já myslím, že dělící čára mezi lidmi vede úplně jinudy. Ale budiš, no, prosím. Dobře, zapomeňme, nebo zapomeňte na název tohoto pořadu. A jde o to, abyste se tady cítil co nejlíp. No tak na název toho pořadu zapomenout můžu, ale na svůj věk zapomenout nemůžu, i kdybych chtěl. Protože mi to druzí neustále připomínají, od rána do večera. Jen vystrčím hlavu z baráku, už je palba, těžká palba každý. Prosím vás, vy neznáte takový ty dialogy jako kolik vám je let? A ten řekne 50. A řekne, ne, to nevypadáte. Čili má nějaký katalog, kde je. Takhle se vypadá v 50, jo? A to vy nevypadáte. Já vám povím historku ze svého života. Je to na úrovni Ezopovy bajky. Má to, je to moralita a poučení z toho plynu. Dávejte pozor. Tohle není vymyšleno. Já mám psa. Knírače středního, jo, pepř a sůl. Brouček ze všech broučků, nejbroučkovatější. Duhovenčí. Přijde pán a říká, to je hezký pes. Já říkám, hezký, krásný, ne? A on povídá, a mladej, co? Já říkám, a mladej? To je slabé slovo, to je štěně téměř. A ten pán říká, kolik mu je? Já povídám, 8 let. Ten pán zvážnil a říká, počkejte, počkejte, to zase tedy tak mladej není. Já pán, no není, ale on to neví. Rozumíte? Teď jsem viděl, jak tomu pánovi zaplavali oči, jak v té hlavě s velikým skřípotem se ta zrezivělá kolečka dávala do pohybu, jak začal přemýšlet. 2 dny měl o čem přemýšlet. Rozumíte, já nechci říct, že ten pes nezestárne, ale nezestárne předčasně jako lidi, protože on nemůže sledovat datum svého narození a neříká se, nejvyšší čas, abych se usadil. Jo? Ne. On neví, kolik mu je a je mladý furt. Dobře, stáří, no. od stáří dál. Jo. Co nejdál. Dneska jsem mladší, než budu zítra. Čili co nejdál do dětství. Jo, To už je ten věk. Mě by zajímalo, pane Kopecký, jestli v dětství, jestli vás zajímalo divadlo, jestli jste chodil do divadla. Já jsem byl, ač jsem netoužil být hercem, tak jsem byl vlastně v divadle pečený, vařený. Divadlo jsem miloval. A přiznám se, že jsem prožil vlastně mládí jednak na druhé galerii Národního divadla za 3 koruny, ale na operách, ne na činohře. Na operách a potom v Osvobozeném divadle, kam jsem chodil skoro jako do chrámu. Když jsem poprvé viděl Boskovce a Wericha, byla to balada z hadrů v rokoku ve Spoutaném divadle, tak jsem se doslova z toho zbláznil. Pochopitelně, že jsem nerozuměl 50% věcí, protože to byly narážky aktuální, politické a tak dále. To nehrálo roli. Byl jsem blázen do té formy toho divadla.
do těch dvou klaunů, do té báječné hudby, Ježkovi a tak dále, a tak dále. A no, co jste chtěl zeptat? No ne, já jsem se zaposlouchal, jak jste se do toho divadla, když jste byl kluk, jak jste se tam mohl dostat, nebo to jste měl no, nějaký... No chodem, normálně. Ne, Začalo to tím, že jsem si zakoupil lístek. Dobře, ale počkejte, když vám bylo 12 let. No to mě bylo víc, ale to nebudeme se nimrat v minulosti, jo? Dobře. Loňské švestky necháme být loňskými švestkami. Dobře. Tam bylo drahé vstupné do Osvobozeného divadla. K stání 5 korun. Víte, co to bylo? Víte, co podvodu já doma musel udělat, abych na to měl? To nemáte tušení. Ale povím vám zajímavou věc. To se můžu pochlubit. Představte si, já jsem Baladu z hadru viděl 12krát. I Dernieru, poslední představení v divadle u Nováku, kam se potom Voskovec a Werich přestěhovali z toho Rokoka. Jo? Nynější divadlo ABC. Představte si, že já jsem Janu Werichovi diktoval text písně, kterou jednou nebo dvakrát nebo třikrát, to nevím, zpívali, zkusmo, a on říkal, poslyšte kopej do toho, máte pravdu, já už jsem to zapomněl. To je píseň, která nikdy nebyla nahrána, zaznamenána, nikde není text. Je to na melodii amerického songu Sing Before Breakfast, nebo zpívej před snídaní. A zní to takhle. To je porád řečí, že bude vojna, všichni panikáři brečí, burza už je nepokojná, já čtu denní listy, já se musím smát tomu, jak je mírem jistý každý stát. A když snad diference vyvolá stát jeden, no tak se svolá konference, kde prohlásí Tonda Eden. Anthony Eden, to byl minister zahraničí Velké Británie, abyste tomu rozuměli. No, bylo to tak, že jednou při nedělním odpoledním představení Balady z hadru, tam, kde byla předscéna, která se jmenovala Slovo dá slovo a končila bluesem Svět na ruby, najednou nenastoupil orchestr, mému údivu, a přišel klavírista, nevím, byl-li to sám Ježek nebo Robert Brock, a to jel hostejnety. A hráli tohleto, tudy tu píseň si Voskovec a Werich zkoušeli. A pak ji z nějakého důvodu už dál nespívali. Ale to je opravdu neznámá. No naprosto neznámá. Ani Filipovský se na to nepamatuje. A to je jiný. A nevím. A to je... Jistě. A to je co říct, protože i když se nepamatuje, vždycky řekne, pamatuju si. Ne? A tentokrát to neřek. No tak to usuzuju, že... Že si opravdu nepamatuje. Já ještě v tom dětství bych se pohyboval. V tom dětství se všechno prožívá poprvé. Vlastně... Jo, no jistě. Jistě. I poprvé do divadla se dostane. Jistě, ale musíte jít poprvé, že? No. Mě by zajímalo, kdy jste poprvé vyslovil tu větičku miluji tě. V těch dětských letech. Víte, že nevím. Vím, že pamatuju si, že poprvé jsem se zamiloval, to jsem ještě neuměl mluvit. Jo, to bylo v parku, já byl v kočárku, ona byla v kočárku. Jak jsem mohl vyznat lásku? No. Patrně jsem po ní hodil chrastítkem. Vím, že jsem neuměl mluvit. Ale víte, že není důležité, když jsem řekl poprvé miluji tě, že daleko zajímavější je, když jsem to řekl naposled. To neřek zajímavý. Ještě. Myslíte, že ne? Pane, já nikdy už milovat nebudu. Uvědomě. Jo? A vím, že se v dětství a v mládí se tím slovem láska a miluji tě strašně plítvá. Každý to řekne na to rovnou, prsk ho, miluji tě, jaký pas tím velký štráky, rovnou miluji tě. Jo? Ono to tak úplně není. Nikdo nepřizná třeba, hele, mně je s tím druhým člověkem dobře a to miluju, čili miluju své sobecké blaho. Rovnou miluji tě, jo? Lidi taky říkají třeba, miluju švestkový knedlíky. Vy myslíte, že někdo miluje švestkový knedlík? Ukradenej mu může být, ale chutná mu. No, nejistě, že milovat švestkový knedlík by znamenalo zajímat se o to, jak je švestkovýmu knedlíku, když jde jít snem dolů. No, a ne rovnou, hned miluju tě, no. Opatrně, musíme s tím šetřit. Ještě mi to stavit, že se nešetřit. Miluju tě.
Já už to asi nikdy neřeknu. Ale co neřeknu, neuslyším. Páčku. Stejně byste měl zodpovědět otázku, co tedy milujete? Něco milovat musíte? Doopravdy, co nejvíc miluju. Nic originálního neřeknu. Život, pane. A mám vás. Proč pak? Máte pravdu. No, poněž mi chutná. Bývá obvykle nalitej. A! Modlitbě všichni za mnou, co já budu říkat. Která neděle vlastně? Já jsem věděl, že to nepůjde. Já jsem proto dát vás všechny postřílet! Já to tvrdím z tohoto božího místa ničemové, neboť vy se váháte obrátit a jdete raději po trnitý cestě hříchu. Já bych si vyprosil, aby si tu někdo odfrkával! Modlit se neumí. A myslíte si, že je tady nějaký divadlo nebo kinoteátr? Slyšíte vy tady dole v těch podlíkačkách? Odluže hlásíme, že se slyšíme. A přece si na mě jednou vzpomenete, že jsem to s váma myslel dobře. Z tohoto člověka si vemte příklad, co dělá. Pláč! Nepláč. Povídám ti, nevrať! Ty se chceš polepšit. Tak to se ti, chlapečku, tak lehce nepodaří. Teďko brečíš. A až se vrátíš na cimru, budeš zase takovej lump jako předtím. Tím jsem skončil, vy uličníci, a žádám, abyste se při mši chovali slušně! Divadlo Petra Bezruče, divadlo mladých a divadlo pro mladé. Díváte se ráda na staré filmy? Dívám. A radši veselohry nebo ty vážné? Rozhodně veselohry. A jména herců, kteří vám nejvíce utkvěli v paměti, kteří vás nejvíce zaujali? Tak asi pan Heger, potom pan Pivec, pan Burian. Neslyšel jsem mezi nimi nějaké ženské jméno? Asi paní Medřická. Miloši, díváš se rád na filmy pro pamětníky? No, dívám, ale moc času na to není, samozřejmě. A myslíš si, že uvádění těchto filmů je jenom takové vyvolávání nostalgie, anebo to má něco říct divákům a třeba i vám hercům? No, nemyslím, že nostalgie. Já si myslím, že tam je na co se dívat. Konkrétně třeba na filmy, které já mám rád s Verichem. Voskovec, Verich, že to... Celá ta plejáda potom poválečná, Heger, Pivec a tam je z čeho se učit a dlouho bude z čeho se učit. Takže si myslíš, že to jejich herectví nezestárlo? Herectví nemůže zestárnout. To může být dobré nebo špatné, ale zestárnout nemůže. Myslíš si, že to uvádění starších filmů, jak se říká filmů pro pamětníky, že má svůj smysl? Určitě, protože dívat se na ty filmy, to je... ten balzám vlastně. A když to vezmeme jako širším jaksi pohledem, když to vezmeme diváky třeba u nás doma v rodině, tak se na to těšíme, na tyhle filmy. No, já si myslím, že to má vždycky svůj smysl se na takový film podívat a hlavně si myslím, abych tady navázal na kolegu Vláďu Čapku, že bychom měli mít možnost vidět více filmů z zahraničních, jaksi pro pamětníky, těch starších, protože těch českých, to jsme měli možnost vidět, vlastně máme možnost vidět pořád, když to těch zahraničních daleko mí. Má i naše mladá herecká generace vzory mezi svými staršími kolegy? Já myslím, že určitě. Třeba já konkrétně, jako mám teda z českých herců vzor,
Já už tady řekl mnoho přede mnou lidí, pana Vericha, pana Voskovce, pana Hegra, pana Třísku. S kterým hercem by si chtěl zahrát? S kterým bych si chtěl a měl bych z toho příšernou trému, ale je to nemožné, bohužel, s panem Verichem. S panem Třískou. To tež, co říkal Miloš Čížek, Jan Verich. Tak je to pan Hegra, pan Štěpánek. Hrála v desítkách českých filmů, natočila celou řadu gramofonových desek, byla dokonce členkou tří nejvýznamnějších zábavných divadel, divadla Osvobozeného, Nového, tedy divadla Oldřicha Nového a divadla Vlasty Buriána. Skládala i vlastní písňové texty a dokonce přeložila několik knih. Zkrátka, vítám mezi námi herečku a zpěvačku Hanu Vítovou. Já vám děkuji za to opravdu krásné přivítání. Dál. Dál. Dál.
Dovolte, abych mezi námi přivítal. Prosím vás, můžu to pro diváky udělat trochu napínavé? Udělejte. Děkuji vám. Vítám tedy mezi námi Zdenku Novákovou. Byla přeci Zdenka Sulanová. Dobrý den, jak se vám líbí pořad Kavárnička dříve na rozdíl? To je vynikající pořad. Já vám řeknu, že to je můj nejoblíbenější pořad v televizi. Ondřej, tak já tě vítám po stravě. Nebudeme předstírat, že jsme se tady setkali náhodou, samozřejmě jsme to připravili, protože já jsem se tě chtěl zeptat. Prosím tě, kdy tě napadlo, protože ty jsi otcem myšlenky Kavárničky dříve na rozdíl, kdy tě to napadlo? No, já jsem jako dítě chodil hrozně rád na grotesky. Pak jsem byl už o něco větší, takže jsem chodil rád na filmové komedie, že jo, celovečerní. A hrozně jsem to miloval, komiky a naše i zahraniční. Načež, když jsem se potom stal novinářem a začal jsem umět psát trošku, tak jsem se rozhodl, že o tom napíšu knížku. Napsal jsem knížku, která se jmenovala Exkurze do království grotesky a která se čtenářům líbila a mně se zase líbilo psát takovéhle knížky, takže jsem napsal další. No a pak jsem začal uvažovat o tom, že by se mohl takový pořad v televizi objevit, kde by vzpomínali starý herci, poněvadž jsem se začal zajímat o jejich osudy a těch herců žije spousta mezi námi. No a tak jsem to nabídnul v pražské televizi před 10 lety nebo před 7 lety. No a tam mě řekli, já jsem to nabízel jako pohled na to, jak se lidi bavili za první republiky, za protektorátu a mě řekli, no to budeme propagovat zábavu první republiky a protektorátu, na to jaksi zájem nebyl naprosto, ale v té době se ozvala Ostrava a přesně tohle se to mě nabídla. Tak jsem zaplesal, přijel jsem do Ostravy, no a už to tady dělám 5 let a chtěl jsem říct, tak jako ty knížky vlastně první mě přivedly ke Kavárnice dříve narozených, tak dneska po 5 letech, co děláme kavárničky, tak vlastně z nich vznikají teď moje nové knížky, poněvadž jsem se seznámil se spoustou zajímavých lidí a každý má tolik vzpomínek a tolik zajímavého, co říct, že vlastně se to vrací zpátky, se mi to všechno vlastně vrací zpátky do těch knížek nových. Můžeme tedy říct, že díky Kavárnice dříve narozených býti spisovatelem je velice snadné. No vlastně ano, ale tohle jsi to věděl už Oldřich Nový mnohem dřív. Dokonce o tom zpíval písničku. Láska na první pohled, ne, to nemá ceny. Ten omyl převážně je mužům vyhražen. A kdo chce tvrdit, že zná dopodrobna ženy, ten bývá nejčastěji od nich poražen.
Muž zvaný reálný to vždycky těžce snáší, když někdy doplatí na luzných lásky hrách. Celkem dá se říci, že je mnohem snažší v milování plavat ve hvězdách. Kdo má v žití literární poslání, má naději, že ubrání se zklamání. Spisovatel to má z mužů nejsnadnější, ten na ženách není závislý. Když zatouží po milence nejvnadnější, no tak si ji prostě vymyslí. Dnes má vlasy černé, zítra zas je plavá, jindy rudovlasá pro změnu. Jedenkrát je věrná, jindy přelétavá, přesně jak se hodí na ženu. Podle toho, jak mu k peru můza přiletí, odmítne jí anebo jí sevře v obětí. A když se s ní nudí, nebo chce mít prostě klid, příští kapitole nechá odejít. Ten, kdo s láskou zahraje si nahoněnou, snadno může pozbýt svobody. Nejlepší je žít se ženou vymyšlenou, má to svoje velké výhody. Má to svoje velké výhody.